Nemohl byste zahnat toho bejka, prosím vás? Jakýho bejka? Bejci už jsou dávno ve zkumavkách. Jediný bejk v celém okolí, to je přece Cecilka. Co porád za mnou lezeš ty? Cecilka, vy ji znáte? Jak by ne? Já znám široko daleko všechny krávy. Ale vás jsem tady ještě neviděl. Kdybyste tady odešel, nebo by hodil moje věci, buďte tak laskav. Chytejte! Ať si mě můžete prohlídnout! Ale volů je tady u vás široko daleko dost, co? Ale kde? Jdou v útlém věku na jatka. A že vás nechali vyrůst. No, tolik řečí pro takovou maličkost. Co? Nic. Prostě jsem řekla. Co je zajímavý. Cecilky, to se bojíte. A ze mě strach nemáte? Prosím vás. Co vy byste mi mohl udělat? A já se chtěl s vámi oženit. Oženit se mnou? A proč? A proč ne? Skutečně. Proč ne? Zuzo! Terezo! Holky! Žádný jedny pitomí! Co krám se zdá.
čeká mě ten můj ideál. Ahoj, kovboji, kovboji, ahoj! Ahoj, rusalko! Jak si říkají? Honza! Honza Macháček! Večer k tůni! Přijdeš? Možná! Dicterus mixtus, vyloutinka mixovaná, ale ne ergot smíšená, ježišmarja. Insuficiencia hepatis, nedostatečná, ale blbost. Koma hepaticum, játra bez vědomí. Tak jak ti to jde? Ale vůbec ne. Takový kravál pořád. Tak jdi dovnitř. Tam je vedro k udušení. No vidíš je? Podívej se na ně. Kdyby jsi jim pořád něco neházela. Nevzhuč?